jsem tady. No a co to tam máš pořád? Chci se podívat, mám se podívat, Pepičku? Mám se tam podívat, Pepičku, co to tam má? A kde jsi, Pepičku? Počkej. Ahoj. Tak co? No, ty jsi to tam teda zvolchoval, Pepo. Klik, ahoj. Ahoj. No já to slyším. Dobře. No to je co, Pepičku? No. To je něco, Pepičku. Teď. No, ahoj.